Já vás zdravím u mého dalšího videa. Dnes se podíváme na unboxing, tentokrát ze seriálu Game of Thrones. Jedná se o postavičku Jona Snowa. Jona Snowa už jsem jednou unboxingoval, ale tentokrát se jedná o figurku, o prémiovou figurku. Figurka je vysoká 27 cm, je vyrobená z PVC, výrobce opět Dark Horse, moje oblíbená značka, nebo můj oblíbený výrobce. Dále cena je kolem 1000 korun, já jsem ji kupoval za 999 a konkrétně tento oblek můžeme vidět v 8. sérii seriálu. Podíváme se na krabici, takže takto je pohled zepředu, takto z boku, takto zezadu. Vzadu tady můžeme vidět připravenou figurku Daenerys Targaryen. Na tady tu figurku se teda opravdu moc těším, že vypadá takhle na obrázku velice pěkně, takže rozhodně až to vyjde, tak budu kupovat a udělám další unboxing. Takhle z boku a zase ze předu. Takže já si to otevřu tu krabici. Tak. Uvnitř krabici opět zase mapa západozemí, jak už jsme zvyklí z figurek z Game of Thrones. Tady je páska. Tady. Takže. Postavička je teda docela těžká, má vážit zhruba 700 gramů. No, tak to teda jsem spokojen. Nádhera. Jo, už... Fakt tento výrobce Dark Horse, fakt mě to opravdu baví, jo. V podstatě u každých figurek, co jsem si pořídil, tak jsem velice spokojen. Ze spoda dokonce něco napsáno, jak jasně licencovaný od HBO. Postavec teda vypadá sice, že je ze dřeva, ale je to plást všechno. Nádhera. Tak ještě vám to takhle ukážu. Samozřejmě ještě vám natočím detail. Detail ty postavičky. Já teda jsem tímto velice spokojen. Obličej si myslím, že docela se poved. Ukážu. Samozřejmě ještě na to vidíte v detailu. Pěkný. Detaily, barvy, kvalita, meč je rovnej. Já jsem zase spokojen. Dobře, tak jo, takže já vám teď sem vystřihnu detail. Tak jo, tak snad se vám detail této figurky líbil. Já se tedy pro dnešek už s vámi rozloučím.
Uvidím, já děkuju za zhlédnutí tohoto videa a tohoto unboxingu, snad se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, mějte se a čau.